何かのミスが成功だ。Nevím, co ze mňa vypadne, protože na začátku prázdny jsem měla takovou menší příhodu mozkovou, takže mám už aj tahák, no tak pán Buňa to zachoval. Lesti sa mne něco nepodarí, tož mě to odpuste, lebo myslím, půjdu aj kanálom. Škoda, že to onda zapálil jen svíčky, kdy já mám úplnou horečku, myslela jsem, že ty svíčky chytnu ode mě. No, ale tak začnu. Horňáckým očenášem, který složili náš rodák, strýček Jakoš Krucíš. A to už musím prečíst. Očenáš, který si na nebesa, príď k nám z milostí svů a posil nás rosu trnkovou. A neuvoď nás pokušení, že jsme si jenom třikrát upili, ale zbav nás od tých, co by nám to vypili. Daj nám, pánbu, hojnosť obilá, vína a goravky si vyptáme. Amen. No, když si tady Jurka spomínal tetičku Andělu Štípsku, tak to byla moja predchůdkyňa, to je slabý odvar, co včili já tu budu. No a tak oni měli dvou synů, jeden býval v Lipově, jeden byl ženatý v Ostravě. No a tak tetička se jednou vydali do Ostravy, tak nabalili do nožky, co dům dal, nějaké vajce, kus slaniny, buchet napékli. No a tak chlapi říkali, že z bucheca práší, tak vzali teda i slivovicu. Čil sedli do vlaku, jeli a desi za Hulínem došel konduktér štíkat lístky, tak oni mu dali tu lízdenku. On se na to dívá, povídá, tetičko, ale vy nemáte rychlíkový příplatek a jedete v rychlíku. Já chlapče, já sedím v rychlíku, já to jsem ani nevěděla, ale však já neponáhlám, nech to jede pomale, já mám času. A také strýc tetku jeli ve vlaku a že se otevřeli od kupé dvera, vlezl tam taký zarostený chlap, povídá, dobrý den. Strýček povídají, dobrý den. A tetka na to, a co to je za zmata, s kama to je? Znát z toho Sinajského poloostrova, lebo z kama? Strýček povídají, ticho buď, nemluv, však je slušný, pozdravil, tak co? A co ho neostrihají? Nemá doma rodičů, lebo co? Ale ticho buď, furt nebrblí. A všichni se otočili na něho a povídají, prítelu, nehněvajte se na mě, ale vy nepřipadáte jak Ježíš Kristus. A on povídá, a víte, že je to možný? Už tam, když jsem nastupoval, tak na mě křičel ten výpravčí, že Ježíši Kriste, nastupujte si. No, Francek znásilnil Katerinu Ščicovu. Dostalo se to až k súdu a pán svůdci povídají Franckovi, vy jste ji znásilnil. Francek tam stál jak peň, neříkal nic, no nemohli z něho nic dostat. A Katerina povídá, ano, pane svůdci, on je sviňák znásilnil. Tak pozor, jste v soudní síni, ne, já tady nestrpím žádné sprosté slova a budete odpovídat, na co se vás ptám. Ano, znásilní u něm. No dobře. A co jste dělala? No křičela jsem. Ano, to je správné. Pane soudci, ale on mě vyhrožoval. On vám vyhrožoval? Ano, že lestíte ho nenechám, toho křičáňa, tak hned ho nechá. Říkali strýc Mikulšek, že v Hrubé Vrbce chodívalo z českého srdca na brigádu ludé. Tak poslal hospodár toho jedného
prekrhávať repu. No a došiel ho skontrolovať, co delal, a tam byl samý osed. A povedá, prosím ťa, rekne, co zdelal. Povedá, ja sem tahal jenom, co nepíchá. A druhého prázdninára zas posúval pás krávy, a tož on miesto na pasinek, aby ich vyvléku, tož ich zavedú do mladej repy. Prosím ťa, to, co deláš, toto? Když oni mají rádi to lúpení. No a tak kdysi byli chlapé z hrubej vrbky a tak s Joženom Kubíkem vystupovali a on sa tak nad ránem probudil, díval sa z okna a v Čildúle vidí ít Baška Mlínka s Milanem Maslím. A tak teda už si to tak šrubovali nad ránem a on povídá, enom sa poté podívat, jak idú pěkně po napíjaní a my tu spíme jak hovada. No a tak kdysi kmotr zavolali Jošku Kubíka, povídajú, Joško, prosím ťa, mohel bys nám dojít pomoct okopávat erteple, povídá k mocháčku. Ukrutně rád bych šel, ale mě velice škodí na oči hliněný prach. Povídá, Joško, podívaj se. Můj syn je doktor, tož dojdi, on ti predepíše nějaký lék, já uvidí se. Tak skutečně Joška došel, a tak Pavel, mladý doktor, povídá, podívaj se, Joško. Já ti napíšu nějaké kapky, vyzvedneš si to v lékárni, ale jak si nakapkáš do těch očí, tak si musíš chvilku lehnout, aby to bylo v klidu. Tak Joška to tak udělal. A potom vykládal panovi řídícímu, Franto, já jsem poctivo užíval, vždycky jsem si nakapkal, lehel jsem a než jsem se vyléčil, k mocháče už měli dávno erteply aj vykopané. Nevím, jestli se mi to podarí, ale chtěla bych vzpomenout na pana řídícího okénku, složili pěsničku. Švarný šohajíček šlapával chodníček přes dolí, hory dolínu za švarnou děvčinu. Dojďa pod okénko, zaťukal na skélko. Aha, už jsem zapomněl. Nešlap k nám cestičku, bráňa mě tatíček, bráňa aj mamíčka. Proč si nevypiješ?
vieš. Ja moc nepiju a doktore nezakázali aj to malú.